na mě se kouká, když jsem začínal ve Slavii, potom i v Salzburgu a bavilo je to a potom, co jsme se vrátili do Prahy, tak tady trénovala Viktorka Žižkov, takže ten starší syn tam začínal s nima a mladší tam občas chodil s nima na trénink, takže to byly první takové krůčky. Já se jmenuji Denis Piták, je mi 10 a teďka hraju za Viktorku Žižkov. Já jsem Eliáš Piták, je mi 7 let, můj první tým byl asi Viktorka Žižkov a ty hraju za Xaverov. Tak my jsme tady, že jo, tady na Xaverově tady bydlíme, takže jsem na ty hřiště můžem, takže jsou tady, jsme tady skoro denně. No. Tak je tady vždycky dobrá parta, udělá se dobrá parta mezi těma dětma, chodí rádi na trénink, prostě mají pohyb a to si myslím, že je nejdůležitější. Mě baví, že si tam najdeme kámoši, že hrajeme fotbal, že máme pohyby a že se tam toho dost naučíme. Bych jsem rád jako táta nebo Neymar. Já jsem jako táta Ronaldo. Tady ty děti začínají chodit, strašně nás to baví, protože jsme začínali před 2-3 rokama zpátky, bylo tady 12 dětí, najednou těch dětí tady máme 80 a furt přibývají, takže jenom dobře, že takovýhle projekty jsou a doufám, že ty děti budou chodit, že jich bude chodit co nejvíce.